Tak a snídaně, oba dvě stolečku. Tak jsme se nasnili, pobolili malinko a jdeme se podívat na bled na hrad teďkon. Je to nějakých 5 km. My jsme na to ani oblečení, doufám, že tady není nějaký příkaz, co musím mít na sobě. Že jdeme hodně na lehko. Hrad na bledu. Tak jdeme dál, jdeme zpátky, protože daleko nedostali. Protože tamhle u dveří je kasa. A my dál jít nechceme dovnitř. Takže koukneme na vyhlídku. Ta je dole a potom ještě dvě vyhlídky vpravo. Tak tam zajdeme koukou na jezero vozohra takhle. To vypadá jako vstup na bungee jumping. Lávka a nic. Máš tu srdě. No, podívej se na to, divizny. Divizny vydívení. Tam na hře ty... Jo, asi jo, taká teda bobová. Vypadá taky o to dále. No to musí být furt role. Tak máme třetí den, balíme ve Slovensku, máme zbalenu teda už. Jdeme na bránu zaplatit. Třetí se namazalo. A jedeme dál, dneska už budeme spát v Chorvatsku. Dneska budeme v Chorvatsku spát a cestou nás čeká takový pěkný kamenný most. Největší kamenný viadukt v Evropě jsme četli. Ten je až dole na jihu a potom jeden hrad ve skalách uvidíme a potom už do Chorvatska. Takže vyrážíme na bránu zaplatit a čau. Potkali jsme tady celkem fajn lidi ze Zlína. Koukneme na jejich stránky, jak cestují, jezdí hodně. Ale letadlo hlavně, dlouhé roky.
Máňo, popravuju. Tak jo, takže vůbec zaplacený a vyrážíme dál. Aha. Díky. Vyrážíme dál, to je ta červená, protože se nemůže. Musíme tudy. 105 km k dalšímu cíli. Tak ještě poslední pohled na Bled. Jenom projdeme kolem a jedeme dál hrad. A já nevím, jak to zvenku. Je lepší, jak je zvenku, je spoda, než člověk tam tomu to dělat není. Tam je parkoviště zatarasený, nevyužitý. Nevím proč. Kvůli placení asi. Že tady není nezaparkovat vůbec nikde na Bledu. Všechno soukromí nebo k hotelům, ale volný parkoviště tady prostě není. V lepším případě je placený. Pro nějaká hustší den, než včera byla pondělí, pracovní den. Je to o těm, je to možný, jo? To je ostrov, tamhle to. Ten kostel na ostrově. Četli jsme, že původně tam bylo nějaká dřevěná kaplička. A někdy to bylo od roku, já nevím, tisíc a nějaký drobný, jako jo, hodně brzo. To je všechno hodně starý. Jezero samozřejmě ledovcový. A vybírají do něj termální prameny. Takže jedno z nejteplejších, ne nejteplejších v Alpách. Ale my tam byli včera se koupat a asi jako na pískovní u nás. Myslím teplota. Jinak voda to je jako akvarijní voda úplně. Čistionka, nádherná, průzračná. Pstruhy tady plavou. Koupete se, kolem vás plavou pstruzy. To je jako bomba. Takové techničky tady pořád. Doprava, doleva, vracečky. Pořád ve Slovensku, ale ty Alpy slovenské jsou nádherný. Tam se tady pokochali krásně v jednou dolí. Je to nádherný úplně. Nastupujeme. Nádhera tady. Krásné místo. Je to ta přehrada, tady jsem byl, ne? No, víš jo. Tady jsme stáli. Tady se Maja fotila. Nebo
bude moc hezký. No to vedou ty koleje určitě, na který my se vlastně jdeme podívat, že jo? Na ten most. Jo. Je, to jsem měl jet. Parkinka. Musím se otočit. Ale vidíš nahoře za matou? Je, co to je za stavbu? To se kochalo, ale nesmí se mnou bočit. Je dobře? Jo, je dobře. A už jsem pešo tamhle. Takže tady to někde je a tamhle stín. Tak tohle by měl být největší železniční viadukt v Evropě. To mrknu tady vedle na ceduli, jak je to velký a dlouhý. Ale je to nádherný. Je to jenom pro železnici, že jsou koleje. Chvíli je vlak, ale jsem to nestihl. Je to, co jsem říkal, železniční věr největší, ale kamenej, jo? Celý kamenej. A má... No, je to nepřeštět teda, ale... Musím to zvětšit a mě to sem doplnit do textu. Byl poničený v roce 45 takým leteckým náletu. Jo, tady to píšou. Délka 220 metrů. Točno. To asi je točno slovinsky. 80 metrů vysoko. To by mohlo být, no to ne. To bude oblouk spíš. Délka oblouku asi 85 metrů, to by mohlo být. A celková dílka 220 metrů, jo, to by asi mohlo být.
vidíme od viaduktu. Tady už je to na italské hranice doslova kousíček. Tady je město první a je to už je Itálie. Takže my bychom měli jet, kam jdeme? Doleva, jo? Doleva, teda. Dobrá, no, jsem to, že je oprava, ale... Tak ještě od něho zvrám na ten viadukt. A další stávka. Hrad ve Skalách. Tam to máme 63 km. No jo, velký pěkný kvatora. Na tou říčkou. Nejdražší kamenný viadukt v Evropě, my jsme četli. Jo, my jdeme rovně, jo, máme zelenou, doprava je ta... No, už nemáme. Doprava je ta do Itálie. My jdeme rovně. Navigace píše 200 metrů na parkoviště. Tak to už musí... Musíme to vidět každou chvíli. Jsme tady prý. Hra tady, tam vidět díru ve skále. Je tam? No je tamhle. A tam teda co stojí ty lidi, ne? Super. No, prosím. Tak koukneme tu krásu. Tak jsme to u skalního hradu. No, je teda parádní. Aha. Pěkně ladíte. Tam je další média velký. No, vypadá to úžasně. No, tam nějaký pochod spodní. Do sklepa asi. Jak jsem měl ten hrad? Ani nevím. Já to potom do popisku. No, je krásně, takhle ty skále vykutané. Tak odjíždíme od hradu skalního. Byl moc pěkný v té skále, tam vytesaný. Parádička. Tady jsme si tam limču na občerstvení, na schlazení. Ne v hradu, ale předtím. Tam taky bistro. A teď jdeme už do Chorvatska. Máme to 100 km k jednomu mostu, který vede na Krk. To je moc pěkně, musím se na něj podívat. A potom od něj už začneme hrát kemp, už bude na večer. Tam už někde se potom ubytujeme, co najdeme, no, uvidíme. Takže teď už směr Chorvatsko rovnou. Teď jsme stále ve Slovinsku. Kopci mají tady pěkný pořád. A teď už jdeme k moři. 2 hodinky to píše, tak uvidíme, jak to bude vypadat. A hlavně, jak to vypadá na hranicích. Tak už to nemáme daleko do chorvatské hranice. Tak já někde zastavím za chvilku. A když sundám kameru, aby to proběhlo všechno hladce. A uvidíme to v Chorvatsku. Tak jsme v Chorvatsku, už jedeme asi 20 km Chorvatskem. Nějakýma neprdelkama, nějakým větším městem. Půl 40, 30, 40, 30. Otrava hrozná. A jo, přes hranice je úplně v pohodě.
malinký přechod. Zastavil jsem u závory, celý mávnul a nic nechtěl vůbec. A jsme tady najednou. Takže jdeme ještě kousek 12 km k tomu mostu prvnímu, co jsme chtěli. A začneme hledat nějaký jídlo a spaní. Tak pojď. Máme ten most, ale to je určitě on, ten most tam vzadu. Ten ostrov Krk. To je mohlo být ono. Jo, jsme si jediný, mě tady držou rychlost takové, ale 60 přijíždá za plnou dodávky. Jo. No, to je potom ten most, ale ten je pěkný. No jo, to pěkný. Už je vidět, že jsme u moře. No, most je před náma. Uvidíme, jak to parkoviště kde tady bude vlastně. Počkej, parkoviště tadyhle. Tady parkoviště, ale. Tak to je most na ostrov Krk. Pěkný, dlouhý, jeden oblouk uprostřed. Dobrý, to jsme se chtěli pokochat a teď jdeme nakoupit něco k jídlu a potom najít kemp.